Čau, tady vítáme vás u našeho videa. Ahoj. Tady to bude video, nějaký film budeme natáčet. A takže bude to fakt dobrý film. Minulý díl nebyl to úspěšný moc, a tak, no tak jsme se rozhodli, že natočíme nějaký film. A kde jsme to skončili? No, já jsem skončil někde v U toho prčicích. Samsungu asi. Já jsem někde v prčicích. Dobrý? Počkej, já Počkej. si... Je, Co? pardon, tu díru jsem udělala já. Kde seš? Tu jsem udělal já, Dary. Jo? Kde seš? U čeho seš? Dary, mám menší problém, je noc. Jdem se vyspat. Právě. Promiňte diváci, ale teďka je noc, takže to moc nebude vidět. Malou baterky. Kolik? Nevím. Ještě na to vidíš? Jo, vidím. No tak máš 15. No tak asi si budeme možná i přeměňovat, nevadí? Jo, už tě vidím. Doufám, že to nevadí. No tak asi... Hele, Budeme se přeměňovat, jde to vidět? když nám to... Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj. No Počkej. tak... Můžeme Není a... to, není to. Jo, ale teď ještě není začátek filmu. Tak my asi nebudeme u toho filmu lítat, protože přece v normálním světě se nedá lítat. To by... Tak já jdu do svého hotelu. Počkej, já jdu s tebou. Nelítej. To nevadí. Mně. Ještě není Počkej, já jdu s tebou. začátek videa. Je, vlastně já mám jít do svého hotelu, viď? Promiňte, ale Darčeho ještě nemá postavený. Niky? Mám ho. Aha. Přece u mekáče. Já vím. Tak Já si ho mohl jít vlastně. pode mne. To mohl ukázat dovnitř. Tak nechceš u mě spát, Dary? Co? Nechceš u mě spát, Niky? Ne. Tak čau. Se Čau. dneska uspím dole. Něco si nechci vyplnit. Mami, konečně nám to jde. Mi do toho nedechne, aby to nestalo. Tak, cenzuru. Já taky. Jdu se vysprchovat. Takže já se pro to dostavím, jo? Dobrý. Kuky, jak to bude, je úplně hustá. Tak jo. Kde asi mají ty dveře? Čekala jsem se, jak ztratila. Dobrý. Spadla mi obrazovka. Tak, tady je asi ten hotel. Jo, musím to mít takhle daleko. Kurčina, proč to má daleko? No, ještě, že jenom si vyvzala zadla. Ježiši, tady mají. Jdeš dolů? No, jdu. Čau. Ahoj, zrovna jdu k tobě. Jo, já musím jít dolů na snídani. Jo.